Raz, dva, tři, šlus. Mě běžně tleskají. Je to v pořádku, když si tady udělají takový třídní sraz? Například to, že jsem po Katce toužil, jsem jí nikdy neříkal. Šmaria. Takže jsem měl přezdívku. No já jsem to... Počkej, budeme říkat i tu moji. Ale ne. Začíná být čím dál horší, že... Ještě chceš něco slyšet o trombonu? Já jsem Michael a toto je můj mashup a mými dnešními hosty jsou spisovatelka a historička umění Kateřina Tučková. Dobrý večer. Dobrý večer. A dirigent Jakub Hruša. Ahoj, dobrý večer. Dobrý večer. A srdečně dívám se na diváky, které vítám, diváky tady v Pražském Nodu. Dobrý večer i vám, díky, že jste dorazili. Tak to je opravdu jako hvězdné duo dvou velmi vzácných hostů, kteří se ale znají, a pozor, to nevím, kdo z vás, prosím vás, dámy a pánové, ví, z brněnského gymnázia, protože spolu chodili do třídy. Je to tak? Potvrzuji za nás za oba. Takže gymnázium kapitána Jaroše má takovouto hvězdnou líheň a mě zajímá první otázka, Kateřino, jaký byl Jakub na gymnáziu? Jestli já jsem to nečekala. Ale protože jsem to nečekala, tak jsem si nic nepředstavila. No, Jakub byl jeden z nás, jeden z spolužáků. Přátelský, vtipný, to za chvilku uslyšíte. Milý, vzdělaný. A často neměl čas, protože pobíhal, jak si pamatuju, mezi dvěma školami. Jakube, jaká byla Kateřina jako spolužačka na gymnáziu? Kateřina byla bezkonkurenčně nejkrásnější spolužačka ne. V celé třídě, takže jsme po ní všichni toužili tajně. Seděla ob jednoho vedle nás, vedle mě seděl Oldřich Janda, kterého tam zdravím někde, a Katka seděla takhle přes uličku dál a mně se na Katce, na tobě vždycky líbilo, že bylo z ní záhy poznat, co jí zajímá v té škole. To ne úplně všichni tak měli. Někteří tak dělali, že je nezajímá nic. A, u Katky bylo evidentní, že jí zajímá umění. A mně to bylo sympatický, protože mě taky zajímalo umění, i když jí spíš asi výtvarné a slovesné. A mě spíš hudební a slovesné a možná výtvarné trošku taky. A setkávali jsme se hlavně v těch kontextech víc nějak, kde se o umění pojednávalo. Takže oba jsme měli volitelný předmět dějiny kultury a tam jsme tak nějak víc se potkali. A to vyučovala paní profesorka Odehnalová, ty dějiny kultury? Máte správné rešerše. Ano, je, zdravíme paní profesorku Alenu Odehnalovou. Klíčová osobnost. Je klíčová to tak. Osobnost. Já jsem původně uvažoval, že by to bylo jako pošta pro tebe, že by se tady třeba zjevila. Ale pak jsem si to rozmyslel. Nemáte tady někoho ze spolužáků? Je tady někdo spolužákem ještě Kateřiny a Jakuba? Ne, dobrý, my jsme Kateřině taky tajili, že, nebo jsme si říkali všetně, že by to mohl být takový třídní sraz váš, protože vy se zase tak často nevídáte spolu, to mě překvapilo. Vy za těch pár let od maturity jste se zase tolikrát neviděli, je to tak, Kateřino? My jsme se tolikrát neviděli, protože těch srazů nescházíme se každý rok, ale letos budeme mít jako další sraz, už ti přišel e-mail? Ne. Takže jeho sděluji. Nepozvali asi, možná. Ne, jako docela často se, myslím, korespondovalo s Jakubem, jestli nějaký termín může. Ale já se přiznám, že skutečně se spolužáci mě ptali přednostně a já se obávám, že mají starý e-mail, takže já se jim pak ozvu zpátky. Mm-hmm. No, takže letos bychom se dokonce mohli třeba vidět dvakrát, kdyby to vyšlo tak. A to by bylo teda něco, protože my máme letos 25. výročí od maturity. Od nástupu na gymnázium. Myslím, že od maturity dokonce. No. Ale takže letos by to bylo dvakrát, ale jinak jsme se za těch předchozích jako roků za stolik nevídali, jak říkal Jakub. Ale já si myslím, že ty jsi byla na srazu, kde já jsem nebyl, a já jsem byl zase na srazu, kde ty jsi nebyla. A vždycky bylo řečeno, že nemůžeš, protože jsi vytížená, a tobě zase říkali, že já nemůžu, že jsem vytížený. Takže díky tobě, Michaelik, máme možnost se vidět jako mimo třídní sraz, což je vzácnost. Chcete si takhle něco říct, co se za těch 25 let událo? Já nevím, nakolik by to diváky bavilo, ale můžeme si tak jako popovídat. Já myslím, že je to v pořádku, když si tady udělají takový třídní sraz? Nevadí vám to? Tak prosím, jak to bývá, takové to kolečko? Například to, že jsem po Katce toužil, jsem jí nikdy neříkal. Šmaria!
No tak dobře, Kateřino, to by se líbilo jako úplně gymnáziu. Se to dozvídám. A mě teda překvapilo, jak mě popsala, protože já jsem byl samozřejmě naprosto seriózní, naprosto nevtipný, naprosto individualistický, takže jsem měl přezdívku. No já jsem to chtěla říct posléze. Chtěla jsi mě ušetřit, že? Ne, jakmile jsem domluvila, jako jak jsem doříkala teda ten tvůj popis, tak jsem si řekla jednu klíčovou věc, jsem zapomněla, ale už šel rozhovor dál. A přezdívku jsem zapomněla. No tak to nenechme ležet ladem. Budeme no, říkat, počkej, budeme říkat i tu moji. Protože jestli budeme říkat i tu moji. To teda řekneme v tom případě. Tak pojďme tak si typnout. Tak bych pokročila o téma dál. Ne, tak jakou přezdívku podle vás mohl mít Jakub Hruša? Tak začneme Jakubem. Jsou to dvě slova. Dvě slova? Když se podíváte na Jakuba Hrušu. Já jsem měla jenom jedno slovo. Tak dejte jedno, druhé doplníme. Smyčec. Dobře, typl byste to druhé slovo? Tak určitě tam bylo slovo mistr. Takže mistr smyčec? Byla přezdívka Jakuba Hruši? Ne. Ne? Tak Kateřino, prozraďte to. No to já právě nevím, protože nechci asi, si teď jako ještě jsem se nerozhodla, jestli budu tedy chtít, aby potom prozradil Jakub tu moji přezdívku. Jo, to jsem teda musím říct, že gymnáziální roky byly pro mě jako klíčové, mám odtud ty nejlepší přátelé dodnes, ale zrovna ta přezdívka patří teda k jedním věcem, které bych mohla některému z našeho kolektivu vyčítat. Pamatuješ si tu přezdívku ještě? No, přezdívku si pamatuju. To je potvora, ten venťák, že? To je taková choulostivá věc teda, jo? Ale ne, zas tak šíleně ne, no tak možná se za půl minuty rozhodnu, že jdeme do toho. No dobře, tak zkusíme Jakuba, tak Jakube prozrať. Respektive ono by to bylo na Jakubovi to říkat, což nevím, jestli by mu bylo komfortní. No první mě zajímá Jakubova přezdívka, padlo tady teda mistr smyčec, ještě někdo nějaký tip? Ještě něco zkuste. Ještě něco zkuste. Jakub chce evidentně nějakou přezdívku. Jaká přezdívka se vám evokuje s Jakubem Hrušou? Tomáš. Egon Šíle. Egon Šíle. Dobře, ještě tady nějaký tip? Vůbec mi nic nenapadá. Ne, to není, ne? Tak jsem se nejmenoval. Tak se vůbec nic ne... Ještě někdo nějaký tip na přezdívku na Jakuba Hrušu? Něco s Hruškou? No, tak mohlo by být, no, ale není. Ne, tak Jakube, prozrať. Bylo to tak, byla to vtipná přezdívka, protože způsobovala občas i legrační situace. Pamatujete si okamžik, kdy jste odevzdala svůj první rukopis? No je, tak to je jako... To... Nechci být patetická, ale pamatuju si na porody a odevzdání každého jako z rukopisů a disertací. Takže tyhle ty momenty toho finálního odeslání a té obrovské úlevy, to je nezapomenutelný. A u každé knížky to samozřejmě, a u každého dítěte to bylo jiné, takže to jsou ty momenty, které jako dláždí ten život. No? A ten první rukopis lišil se od těch ostatních? Byl ten pocit v něčem jako jiný? Že to jste měla pocit, že teď už se stáváte součástí toho literárního světa? Nebo jak byste jako srovnala to různé odevzdávání? Nebudu se ptát na ty porody, spíš ty knížky mě teda zajímají. Každý konec s tím románem byl vždycky jiný. Poprvé samozřejmě odesílat něco, co jsem věděla, že už se na to čeká, že v nakladatelství to poslední odeslání je třeba po posledním půl roce až roce nějaké redakční práce, to vůbec nepodceňuji, takže on jako docela dlouho trvá ten proces toho úplně prvního, nebo mezi prvním odesláním první verze rukopisu a tím, co bude vydáno, je vlastně jakoby rok, takže teď jde o to, jestli mluvíme o tom prvním odeslání prvního rukopisu a to bylo první verze, to bylo jako obrovské napětí, protože jsem nevěděla, jak to bude přijato na druhé straně, jako člověk, který vstupoval teprve na literární scénu, tak to byla obrovská rozechvělost a strach a úzkost z toho, jestli mi to celé nevrátí a ty stovky hodin, které jsem nad tím strávila, jako přijdou v ní več. Ale potom to odeslání první knihy, finální verze k publikování, tak to byla obrovská úleva. Obrovská úleva a pocit štěstí, že jsem vlastně zvládla sepnout všechen ten materiál, který byl potřeba k tomu nastudovat do toho, aby to jako od začátku do konce stálo jako v nějakém vypointovaném textu, takže velká úleva. Kateřino a Jakube, mě taky zajímá, vy jste už tady na sebe jako leco zřekli tedy z gymnaziálních let, ale jak vás dva znají diváci, kteří na vás přišli sem do divadla Not. Takže já jsem si pro ně připravil několik otázek o vás. Je tady rubrika, která se jmenuje Hádej kdo?
A to spočívá v tom, že to je takové úplně jako jednoduché, nemusíte se vůbec bát. Vždycky prosím vás, správná odpověď je Jakub nebo Kateřina. Takže je to jedna ku jedné a jsou to opravdu jednoduché otázky z jejich historie. Takže mě třeba zajímá, jestli uhodnete, kdo napsal knihu Glos. Jakub. Správně. Vy jste to věděla? Vy jste to četla? Ne. Ne, je to tak. Jakub má za sebou i knihu o Bohoslavu Martinu a dalších skladatelích. Ty jsi i literární autor. Akorát, když sedím vedle Katky, tak tomu nemůžeš říkat kniha, jo? Ale napsal jsem cosi, co pak někdo dal dohromady a hezky svázal a prodává se to a lidi to čtou. Kde se to v tobě vzalo takové to nutkání vlastně ty autory hudební, které interpretuješ jako kumštýř, vlastně takhle zpracovat i psaným slovem? Nevím, tak to je asi další fáze od těch seznamů. Dobře. Tak seznam skladatelů a potom tady i kniha Glos. Dobrá, jdeme dál. Kdo žil v takzvaném brněnském Bronxu, tedy na Cejlu? Ne, žila tam Kateřina. Je to tak, Brno, a dodnes žiju, dodnes to je moje, jako, tam mám trvalou adresu, je to moje srdcové místo. A vysvětlete prosím vás brněnský Brom. Takhle, je tady někdo z Brna? Není. Tak, dívá se někdo z Brna, to je teď otázka. Co znamená brněnský Bronx, nebo proč je to vlastně tak zásadní místo, kousíček od centra? Brněnský Bronx se říká vlastně, ano, jako takové čtvrti, která se rozkládá přímo vedle brněnského centra, ale je to místo, kde se tedy, na kterém se opravdu podepsaly dějiny a dnes je to tam pořád stále vidět. Ten výsledek je takový, že mnoho Brňanů má pořád jakési obavy do těch míst chodit, obzvlášť po setmění, protože je to lokalita, která je tedy vyhlášena nějak svou nebezpečností. Já to trochu vždycky neguju, protože mně se tam žije mnohá léta vlastně dobře. No ale ten název to získalo proto, protože to bylo právě místo, ve kterém se střetával ten český, židovský a německý živel, přičemž nejprve židovský, posléze německý byl vyhoštěn a na ty uprázněná místa přicházeli nejprve lidé, kteří, nebo v prvních dvou případech lidé, kteří si co si dřív urvali, to tedy jako získali, takže tam přicházel typ lidí, kteří tam obsadili třeba ty lepší byty, případně vily a posléze zase se odcházel do nějakých jako lepších míst a nasídlovali se tam dál lidé, kteří neměli k tomu místu příliš vztah, je to na tom tedy zkrátka i vidět třeba v tom, že dodnes je tam mnoho neopravených budov, na kterých třeba na našem domě jsou pořád ještě kulky po druhé světové válce, protože nedaleko je zbrojovka, která byla zbrojovka, která byla ostřelovaná, takže je to místo s takovou jako s takovým opravdu jako výrazným duchem, ke kterému mnoho lidí, kteří tam žijí, nemá úplně dobrý vztah, takže proto se tomu říká Bronx. No, ale je pravda, že vás vlastně i to místo inspirovalo, že jste se tam poprvé setkala s tím příběhem, který vás potom inspiroval k napsání Vyhnání Gerty Schnirch, je to tak. Dodnes chodím domů, protože z toho centra města je to opravdu jako velice blízko, takže já chodím domů pěšky z centra a chodím podél nápisu Mährische Glas und Spiegel Industrie, který tam prostě zůstal na jedné zloupajících se budov a který pořád svědčí tedy o tom, že Brno bylo minimálně ze čtvrtiny město německé, což se tedy dlouhá léta popíralo a dnes už je to teda věc sice jako mnohem zpracovanější a přiznanější, nicméně s tou čtvrtí to pořád ještě příliš nepohnulo, takže ten nápis tam takhle zůstává. Dobře, tak jdeme dál. Teď teda úplně zase změníme téma s otázkou, protože mě zajímá, jestli uhodnete, kdo žil modrý život podle Jaroslava Foglara? Jakub. Ne, Kateřina. Je to tak. Žila jste modrý život? Je to tak, ano. Moje deníky to jednoho dne, až se třeba z toho nějaký výběr publikuje, potvrdí. Fakt? A jak dlouho jste to třeba vydržela? Nebo jak dlouho jste žila modrý život? Nejhorší bylo nemluvit. Jsme lovili taky bobříky, že jo? Nemluvit, to bylo peklo. A vydržela jsem to, jako každé prázdniny jsme to s mými bratranci anebo na táborech, jsem si vždycky střihla modrý život a někdy mi to vydrželo i jako do normálního běžného roku, ale to se zase tak nedá, jako nemluvit a chodit do školy mezi spolužáky, příjemné, že? Tak, to tak dneska, a dneska už to neděláte? Dneska už nedržíte? Už jsem to léta nedělala tedy. Dobře. A ještě jedna otázka. Kdo umí hrát na trombón? Jakub. Správně. To bylo vlastně. Nevím, jestli je to správně, protože jsem nehrál na trombón už
20 let, nebo jak dlouho, takže, ale tak principu. A zahrál bys ještě něco? No, tak teplý vzduch by ze mě vyšel. Proč jsi vlastně vybral trombón? To je trošku složitější, ale já jsem hrál na ledaco, kromě smyčcových nástrojů, když jsme u toho... Pan Smyčec? Pana Smyčce, nebo mistra Smyčce. Mistr, ne? To byl... Pardon, pozor. Omlouvám se. Já jsem zkoušel tvoji paměť. Tak na smyčcové nástroje jsem bohužel nehrál, ale hrál jsem na klavír, nebo hraju do dneška, a na různé dechové nástroje a skončil jsem rád u trombónu, myslím hlavně proto, že můj tehdejší učitel na Lidové škole umění, později základní umělecké škole, Jiří Vrtek, byl sám původně trombonista a potřeboval zdatného trombonistu v různých typech svých orchestrů, ansámblů, souborů, které řídil, takže ve mně vzbudil charismatickým způsobem, on připomínal takový typ osobnosti, jako známe z filmu Obecná škola, jako ten Igor Hnízdo, takový trošku drsný, ale všichni žáci vlastně byli tím fascinovaní, takovou tou energií toho lídra, učitele, a on mě naprosto proto nadchl, takže jsem hrál na trombón rád a vděčím trombónu za hodně, protože pro vás, kteří třeba nejste tak obeznámení s hudbou a nástroji, trombón je úžasný nástroj v tom, že na něm se stejně jako na houslích musí vlastně hledat výška tónu. Není daná nějakými klapkami nebo písty nebo ventily nebo prašci. Nedá se naladit. Naladit se dá. Mechanicky. Doladit se dá, ale jde o to, že ten tón na tom snížci, že trombon je ten nástroj, co má teda ten roztrup takhle na rameni a pravou rukou se pohybuje tím snížcem. A to jako na houslích, tam nejsou z podstaty žádné čárky, nebo člověk musí se naučit přesně, kde ten tón je. A to je obrovská výhoda, protože to vytváří cvik pro ucho, vědět přesně, jak čistě, jak říkáme, intonovat. Muzikant musí cvičit neustále, musí se zdokonalovat, musí se rozehrávat, pěvec se musí rozespívávat. Co dělá dirigent? My máme zase tu oblast, že my máme týdně stovky, ba tisíce stran ke studiu. Takže taková opera, a nemusí být ani tak dlouhá, jako Mistři pěvci norimberští, kteří mají 5 až 6 hodin, taková normální opera, třeba Prodaná nevěsta, abych šel do Českých vod, tak to skutečně má mnoho set stran. A jestliže se máte ty věci naučit a nějak hodnověrně odprezentovat orchestru a publiku, tak musíte ty stovky stran prakticky denně neustále pročítat. To se nedá nějak naučit jednou a pak už to máte na celý život. Takže ano, sice se nerozehráváme, pokud nehrajeme na nástroj, protože taky třeba v korepeticích, když doprovázíte pěvce a tak, tak taky hraju na klavír, taky to není, že by to byla mrtvá zóna, ale v takové té hlavní profesi to rozcvičování nehraje tu roli, ale to studování neustále nových věcí provází dirigenta celý život. Kateřino, posloucháte při psaní hudbu? Ne, vůbec. Já potřebuji úplné ticho, naprosto jako izolovaný pokoj a vypnuté telefony, nic, žádný zvuk. Takže ne, já jsem sama se sebou a s počítačem v naprostém tichu. A když je se pojistná pečlivými, precizními rešeršemi a že opravdu píšete řadu let, aby ta vaše díla byla opravdu precizní, tak třeba při jako navnímávání té doby, té atmosféry, vašich historických témat, tam třeba posloucháte tu dobovou hudbu, aby vás to nějak inspirovalo nebo přeneslo do té doby? Co je nejdůležitější, je načítání třeba dobového tisku, abych viděla, jak se informovalo o nějaké záležitosti. Je obrovsky důležité setkat se třeba s pamětníky, kteří umí při rozhovoru tu nějakou emoci přenést a já to do sebe jakoby nasaju a pak mi to doplní to, co právě načítám. Číst si věci, které jsou nejen ty primární zdroje, jako je třeba dobový tisk, ale taky potom nějaké jakoby sekundární zhodnocení. Paměť národa, která má obrovskou audiotéku, je vynikající zdrojem informací.
právě v tom, že tam řada pamětníků, tedy jako ta svoje svědectví o určitých věcech odehrávajících se během 20. století jako vydává. Takže načerpávám z takovýchhle setkání a materiálů, ale potom to vlastně nechávám jaksi jako vykvasit tak nějak sama v sobě a ono se to vždycky jako během toho psaní navěšuje na ty momenty, které jsem si zapamatovala právě při tom sběru materiálu anebo při rozhovoru s pamětníky, ale pak už nějak jako věřím sama sobě, že jsem byla schopna naladit se na ten určitý problém a nějak to zprostředkovat čtenáři. Příprava na rozhovor jako je nekonečná, že jo? To nejde prostě nikdy ukončit, člověk by pořád mohl ještě o tom přemýšlet. Máte to podobně, když si právě třeba děláte rešerše, že to je jako nekonečný příběh, anebo si dopředu dáte deadline a řeknete si do tohohle data prostě, co budu mít a pak už začnu psát? No, je to tak, jak říkáte, ty rešerše mě třeba obrovsky baví, protože se přitom vzdělávám a vždycky narážím na věci, které jsem nevěděla a které se mi zdají jako hyperzajímavé, ať už jde o světové dějiny, evropské dějiny, anebo dějiny obce Mušov, což je zatopená vesnice na Mikulovsku, o které píšu teďka, tak to, co se tam dělo v roce 1906, je prostě tak strašně zajímavé, přestože nevím, jestli jako by to zajímalo, nebo to bude zajímat někoho jiného než mě, ale prostě mě zajímá opravdu každá prostě věc, která je zapsaná v místní kronice a připadá mě to jako prostě neskutečně jako thriller prostě materiál. Takže někdy si pak už musím dát tu stopku, protože bych se nemusela posunout právě od čtení místních kronik k tomu, abych potom z toho byla schopna třeba něco napsat. Takže deadline je nutný. No. A já to mám úplně stejně, že bych studoval do nekonečna a 1906, tak já když budu dělat, nevím co, operu, která byla psaná v té době, tak mě to taky zajímá hrozně. Ale já mám tu výhodu, že prostě potom úterý 2.4.2024 já prostě musím jít a první zkouška a hotovo. Už musíte dirigovat, takže pak se dá něco ještě dostudovat, ale prostě koncert je v pátek, a tím koncertem se to vždycky nějak tak určuje. Takže sice nelze nikdy říct, teď už mám hotovo, to třeba ten instrumentalista nebo zpěvák taky nikdy není hotov s prací, ale dá se říct plus minus, že když teda houslista zahraje ten koncert od začátku do konce se vším, co k tomu patří, prostě s dynamikou, s přednesem, s charakterem, všechny virtuózní věci procítí, tak může říct, ano, teď už ten koncert umím. Ale dirigent to nemůže nikdy říct, že já nemám co umět, že když sedím nad tou partiturou, to je vlastně neustále ponořování se hloub a hloub, takže jsem rád, že pak mám ten deadline, že jdu a musím vlastně odvést nebo teda předvést to, co jsem nějak předtím načerpal. No a vlastně zajímá mě i ta příprava, jako když si pročítáš tu partituru, tak předpokládám, že už ti v hlavě zní ta interpretace, neovlivňuje tě, ale třeba to, když znáš nahrávky jiných orchestrů, jiných dirigentů z minulosti? No, ovlivňuje a trochu ovlivnění nevadí, ale jde o to nekopírovat nikoho otrocky a být sám sebou. A to, co si říkala, Katko, já to mám vlastně taky tak, že člověk studuje, poslouchá, přemýšlí, zkouší, hraje, pak zase nehraje, odloží, zase k tomu přijde a je to nekončící proces, ale pak nejpozději při tom koncertě, na kterém jsou už posluchači, tohle všecko jde stranou. Pak bych potvrdil, zase člověk musí vlastně věřit sám sobě a věřit, že to, co se načerpalo, nastudovalo, teď se může jakoby zapomenout rádoby a nechat průchod momentálním intuici vlastně. To není nějaká improvizace, že člověk neví vůbec, co dělá, ale intuice je strašně důležitá. Takový pocit, že teď člověk pokud se dobře připravoval a pak se dobře rozpoloží, tak pochopí, jo, třeba, že pochopíš, že třeba máš ukončit teď zrovna ten rozhovor, jo, i když jsi to tak neplánoval. Já to rozhodně neplánuju, to, jako, to tady ještě budem dlouho. Ne, Kateřino, vy to máte. Víš, co myslím, vím, co myslíš, vím, co myslíš, no. A teď ještě brzo, pak už je moc pozdě a to už je ten cit, který se cvičí a to po 50 vydáních už máš prostě v prstech. Kateřino, vy pracujete od do? Musíte si stanovit jako harmonogram dne, když právě třeba píšete, nebo je to právě tak, že člověk se zanoří do příběhu, do rešerše, nebo potom do tvorby příběhu a postav a kdyby si neřekl, jak říkal Jakub, prostě teď je 7 hodin a prostě jdu si dát večeři nebo něco, tak by mohl pracovat do noci a do nekonečna.
Musím plánovat, musím hodně intenzivně plánovat a plánuju v podstatě asi jakoby s rok a půl před stihem, takže vím i kdy budu psát, i kdy někam pojedu, protože festivaly, veletrhy mají svoje pevné data, taky ten jako režim čtení je vlastně co týden nebo co 14 dní nějaký výjezd třeba po Čechách, takže potom jako dny, kdy píšu nebo kdy někam jedu, se musí předplánovat a to, abych mohla někam zajet do archivu, tak to taky se nerozhodnu ze dne na den, to je potřeba si vlastně jakoby předchystat, vyžádat si nějaké materiály a tak, takže to mám hodně jako rozplánované a samozřejmě je trošku riziko to, že když konečně mám vyčleněné dny na psaní, tak se stane to, že jsem nemocná já, nemocné dítě, anebo to prostě nejde. To se samozřejmě taky stává. Takže potom je to taková jako trošku frustrace a velký boj s časem, ale asi je to jediná cesta, jak to zadělat. Tvoří se vám dobře pod rizikem uzávěrky nebo pod časovým tlakem? Vždycky jsem všechno stihla, ale není to úplně jako komfortní. Ale pravda je, že vždycky to hrnu až do toho momentu, kdy je potřeba jako to odevzdat. Takže ne, ten tlak jako nemám ráda, ale nakonec to tak prostě dopadne. Jakube, posloucháš hudbu jako relax? Ne, vůbec. Ale já bych se vrátil k tomu plánování. To je zase docela podobný. Já teda jsem teď, ty jsi mě uvedl tou Královskou operou, tak si představte, to je absurdní úplně, že my plánujeme prakticky po dnech sezónu 2029-30. Čili já vím plus kdo bude minus, premiérem třeba, víš? Nebo? No to ne. Ale kdy bude premiéra? A kolik lidí by si to přálo mít jistotu o budoucnosti tohoto typu? Čili já vím, za co mám být vděčný. Ale kolikrát si říkám, já bych tak docela rád se rozhodl, co budu dělat příští týden. A to teda fakt nejde, jako fakticky. Samozřejmě můžu se rozhodnout, jestli si ráno prostě otevřu knížku A nebo B, nebo jestli půjdu na snídaní takovou nebo makovou, ale nemůžu se rozhodnout třeba, v kterém městě budu. Takže já víceméně vím, v kterém městě budu prostě 2. dubna 2026, ale vůbec nevím, jestli to budu 2. dubna 2026 chtít tam být. Abych vás zas já poznal v takové osobnější rovině, tak je tady rubrika, která se jmenuje Minutový valčík. A ta spočívá v tom, jenom potřebujete doplnit nápoje? Dáte si ještě? Nebo ne, já už jsem měl dva, takže dobrý. Kateřinovi, nebo... Zatím dobrý? Dobře. Tak kdyby náhodou, tak klidně kývněte. Já tady mám papírky, což jsou otázky na minulé hosty z minulých dílů, které jsme nevyužili. A mě je líto je nevyužít, tak je s dovolením využijeme na vás. Mám tady dámu, která prozradila, že umí míchat karty. Já vás poprosím, my jsme se nikdy neviděli, neznáme se? Neznáme se. Známe se. Mohla byste to promíchat? Abyste mě neobvinili, že jsme si to na vás připravili. Nikolas nám k tomu bude hrát nějaký valčíkový rytmus, protože minutový valčík. Takže na tři. Že bys to odirigoval ještě. Tak, pane Tomáši, je to na vás a začneme Kateřinou. Kateřino, jakou kuchyni máte ráda? Počítá se mlčení? No, ano. Manželovu. Manžel vaří výborně, u nás vaří manžel. Dobře. Jakube, kdy konečně přiletí mimozemšťani? Já jsem myslel, že už přiletěli. Moře nebo hory? Moře. Láká tě kandidatura na prezidenta? Ne. Co jste měla dnes k obědu? Maminčiny, kuřecí stehínka s rýží. Jakého panáka si dáte? Koňak. Star Wars nebo Star Trek? Ani jedno. Oblíbený song? Yesterday. Máte někdy strach? Mám strašně často strach. Chybí ti něco z devadesátek? Že jsem byl mladší. Poslouchala jste Depešáky? Ne, ne, já už jsem byla mladší model. Nejoblíbenější dezert? Strudel. Nejoblíbenější film? Dobře, jdeme dál. Jakube, jak dělá liška?
Mami, mami. Které město se vám nejvíce líbí? Brno, samozřejmě. Uf, zvládli jste to skvěle, děkuju. Je to náročné, že? Náročné, ale omlouvám se, nevybral jsem ty otázky já, vybrala to paní, takže... Ale je to... Ale na tu lišku teda. Je to teda podezřelý, ta liška. No. To mě teda vysvětlí, že jako... diriguju lišku Bystroušku v pátek. A dneska jsem ji zkoušel 9 hodin nebo kolik. Zajímá mě vás na oba, protože vy oba žijete vlastně velmi kočovný život, jako už tady zmiňoval ty plány až do roku 2029-2030, ale vy vlastně, Kateřino, taky nejenom, že píšete, ale objíždíte čtení, prostě knižní festivaly, vaše knihy jsou překládány. Tak naplňuje vás i tady ta jako práce po tom vydání té knihy? Jako je to příjemná součást té práce? Vlastně i ta v uvozovkách propagace, ten marketing, ten vlastně kontakt s těmi čtenáři? Naplňuje. Je to strašně hezké vidět, že někam přijedu a tam prostě na pořad přijdou lidé a zajímají je stejná témata, jako zajímají mě a ptají se a debatují a je to samozřejmě strašně zajímavé také v tom srovnání, jako jak v jakých zemích je, co zajímá. Třeba právě možnost výjíždět na nějaké ty festivaly a knižní veletrhy je jako úžasná v tom, že tam vždycky potkám se s lidmi, kteří mají třeba k těm tématům buď podobnou, pokud jsou třeba z posttotalitních zemí, jako je tady země východního bloku, anebo úplně jako jinou perspektivu, jako jsou třeba země severní Afriky. Když jsem byla vlastně na veletrhu v Káhiře, tak to bylo neuvěřitelné setkání se s čtenářským publikem, které reagovalo na Žítkovské bohyně. Úplně vlastně jako jiná kultura, kterou tenhle ten fenomén zaujal a dodnes to patří jako k nějakým mým největším jako zážitkům a takovým trošku jakoby šokům, jak se dokázala takováhle lokální tematika prodrat na Káhirský literární festival do dlouhé debaty o ženských právech. Samozřejmě islámská země, ale nebo země, kde prostě ženy jako nemají ta práva jako u nás. Dozvěděla jsem se během debaty o tom, že v Egyptě je stále obrovské procento žen, které prodělaly ženskou obřízku a i k takovýmhle citlivým tématům bylo možno se na veřejné diskuzi na Káhirském literárním festivalu propracovat a pro mě to zůstává jako obrovské vlastně, obrovský zážitek, jak se setkávat s lidmi z jiných kultur, s jinými názory, s jinými perspektivami, náhledy na realitu a vlastně se dál vyvíjet, poučovat a nějak konfrontovat. Jak se vám oběma daří kloubit ten pracovní a osobní rodinný život? A jde to vlastně možná paradoxně s nás, protože ty vaše profese jsou tvůrčí, kreativní, protože to právě není fabrika od 8 do 5 a protože vlastně možná i díky tomu plánování se tomu nějak, tomu rytmu lze přizpůsobit, Jakube? Dost zajímavě jste to popsal. Samozřejmě, že to je možné najít na tom tu pozitivní stránku, protože jsem přesvědčen, že někdo, kdo je doma, když to řeknu tak černobíle, doma pořád, ale duchem nepřítomen, že to je horší varianta, než když je někdo doma méně často a duchem přítomen. Ale takhle si hezky vesele můžu o tom mluvit za předpokladu, že mám doma zázemí, ženu a děti a tak dále, kteří to tolerují, chápou a podporují ten můj styl života. Takže od toho to všechno začíná. Teda uvážíme-li, že osobní život je vždycky nějaká komunikace, ne co si já myslím, ale co si ostatní myslí. Takže má to svoje výhody možná, že se člověk neopotřebuje nebo neobnosí jeden druhému, ale bez toho pochopení nebo tolerance to vůbec nemůže ani začít taková úvaha. Kateřino, jak to máte vy? Cestování se samozřejmě stalo trošku jako problematičtější součástí tady té mé profese ve chvíli, kdy jsem měla, nebo kdy přišly na svět děti, tak je to vlastně opravdu problém, protože, a teď to nádherně jako rozkopla Daria Kačíva, která prostě upozornila na to, že ženy, které mají děti, tak, tak ten přístup k těm různým příležitostem nemají stejný, jako mají muži, tak já jsem taky hodně bojovala s tím, jak vyjíždět třeba na literární festivaly,
festivaly a veletrhy s kojeným dítětem, které u mě jako živnostnice nebo osovoče vlastně nikoho nezajímalo. Pozvánka přišla, ale mohla jsem tam odjet jenom já a případně si sebou teda vzít na vlastní náklady kojené dítě a někoho, kdo se o něho postará, ale vlastně jako nějaká podpora nepřicházela. Takže je to náročné, je to hodně náročné s těmi dětmi, ale na druhou stranu mám taky obrovské štěstí, že mám muže, který je vlastně taky pánem svého času. Neznamená to, že toho času máme oba hodně, spíš naopak, tím, že oba máme nějaké kreativní profese, tak je to vlastně i jako pocit potřeby se realizovat v tom svém vlastním oboru, nejen ta práce od do a splnění nějakých povinností, takže oba pracovat chceme, takže je těžké jako ty dvě věci nějak skloubit, ale prostě když se chce, tak to jde. Tak když jsme zase takto trošku zvážnili, tak já to s dovolením ještě dorazím, protože je tady rubrika, která se jmenuje Ruská ruleta. A ta spočívá v tom, že tady máme mezi diváky zmíněné kyblíky, ve kterých jsou otázky. A já vás poprosím, jestli byste vždycky vylosovali nějakou otázku a přečetli ji, ale pozor, nevíme, na koho to bude směřovat. Takže to bude teď záludné pro nás všechny tři. A teď já absolutně netuším, co se bude dít a ztrácím kontrolu nad tímto pořadem. A dle zděšeného výrazu dámy, která si přečetla otázku. Co chybí České filharmonii k tomu, aby měla světový věhlas? Světový co? Věhlas. Nic, protože ho má. Výborně. Jo, a kdybys, jako, jak se pozná špičkový orchestr? Třeba v té top desíce. To přece nejde udělat pořadí. Je to kombinace kvality, nasazení každého jednotlivce a potom taky identity, jasně určitelné, že to není jeden ze stovky orchestrů, který jeden za druhý můžete zaměnit, a ten orchestr má něco, co žádný jiný orchestr nemá. A upřímně řečeno, zrovna Česká filharmonie je mezi těmi světovými top orchestry, o kterých se všude mluví, jako orchestru, který jako jeden z mála nestratil svůj specifický zvuk, svoji identitu, svoji rozpoznatelnost, svůj šarm. Takže vlastně naopak bych řekl, nejen, že má věhlas, ale má ho jako velmi tak nějak specificky nabitý, myslím tím jako baterie, jo, s měkkým i nabitý. Dobře, dobře, takže díky moc. Další otázka. Co se vám líbí v Brně? Co se vám líbí v Brně? To může být, myslím, sdílená otázka, ne? To může být sdílená. Jestli teda se vám něco oběma líbí v Brně, samozřejmě. Mně se líbí, že znám všechny zastávky. Kateřino? Já všechny zastávky neznám, protože já chodím víceméně jenom pěšky. Tkalcovská. Ano, Kernerova Tkalcovská. Tkalcovská. Ale zastávky Bronx. Jako... To je Bronx. No, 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 to je brněnský Bronx. Jako zastávky by teda nebyly zrovna to, co bych asi jako na Brně vyzdvihla. Ale... Moc se mi líbí to, že Brno je ten formát města, který je uchopitelný a prožitelný, že ho člověk zvládne pojmout a zvládne pojmout vlastně různé umělecké, nebo z mého hlediska jsou takové nejdůležitější umělecké instituce, které tam jsou, zvládne je jako pojmout tím, že zvládne sledovat jejich program a znát lidi, kteří se tam pohybují a potom v čase po práci se s nimi potkávat, takže tam dochází mnohem jednodušeji k takovému mezioborovému uměleckému kvasu, kdy se prostě herci, dramatici, výtvarníci náhodně setkávají a dochází k projektům, ke kterým by třeba jako na velkém formátu Prahy nedošlo, anebo nedošlo tak jednoduše, takže to na Brnu určitě miluju a tu nezaměnitelnou atmosféru. Brno má prostě svého jedinečného ducha, který vychází právě jako z té lokální historie a ta je pro mě prostě nejcennější. Jakube. A mně se líbí, teda Brno v poslední době opravdu pulzuje životem, třeba když člověk jde do centra, tak je to živý pocit a zdá se mi, že pulzuje, ale ne pouze, ale hodně jako neturisticky, že to je město, které má svůj život a takové specifické dění, ale nevytvářejí ho turistické výlety a exkurze a tak dále, že je tam taková místní jakási živost nezaměnitelná. Jakube, já mám závěrem, už se blížíme k závěru, jedno jako velké přání. Já bych si přál, jestli bys mi mohl splnit jeden můj sen, protože můj dědeček byl dirigent, ale bohužel to nedotáhl na profesionální úroveň a já jsem si řekl, jestli bys mě nenaučil jenom třeba jedno gesto dirigentské,
abych si mohl říct, nebo svému dědečkovi, abych mohl říct, že jsem prostě jedno gesto, že mě naučil Jakub Hruša. Šlo by to? Nebo je to... Tak se postav. No, že bychom si tady jakože diváci jenom tak jako čistě předstoupím před orchestr. Ne, orchestr ne, tady. Já myslím, že oni by byli orchestr. Aha. Ne? No, takže tady bychom měli smyčce, první housle, druhé housle. Tak si představ, že máš skladbu na tři doby, jo? Ano. Jako je třeba pomalý valčík. Raz, ano. Dva, tři. A teď si vymyslí tři slova a rozděl ty slova do tří skupin. Tři slova? Ano, třeba už je konec třeba. Dobře, tak už bude konec. Ne, bude, to je, tam máš dvě osminy. Jo, to jsou slabiky. To se ti bude... Už je konec. A konec dobře. Taky. Už je šlus. Když jsme už u toho, je šlus, dobře. U toho brněnského. Já si sednu. Ne, stopnu. Ano, tak už je šlus, dobře. Teď už je šlus, to bude lepší. Raz, dva, tři, stop. Jo? Ano. Víš, jak se diriguje na tři? Do trojúhelníku. Pravou, pravou. Já jsem chtěl, s pěvcům dávám levou, ale povedli. No, tady žádní pěvci nejsou. To si jenom myslíš. Si zaspíváme valčíček v závěru. Dobře, takže pravou. Teď jsme měli mít... Kolik stojí hodina? To nemáš. Taktovku, prosím vás, není to hůlka, jak všichni říkáte, ale taktovka. Tak, pojď, tady máš, kde máš opasek, tady, jo? Tak, tady je odsud jako vychází, toto nech stranou, odsud vycházíš, jo? Tak, a základ je dýchat. Teď musíš dýchat, základ je, že dáš zdvih, auftakt, dáš zdvih a pak dáš první dobu, druhou dobu a třetí dobu. Jo? Či dáš zdvih, raz... Jsem zatnul. Musíš se uvolnit. Hudba plyne, hudba se nezastavuje. Jo? Takže musíš pořád... Jak když tancuješ, ne? Špatně. Tak plyneš pořád, nemůžeš se zastavit ve vzduchu. Jo? Čili a... Raz, dva, tři, šlus. Jo? Nemohli by něco zaspívat? Třeba? Ne, oni budou říkat ty slova. Aha. Jo? Ty si to rozděl. Alt, soprán, alt, tenor. Ne. Takže už, teď už je, a pak všichni dohromady šlus. Nic nedělejte, ale bude to. Pozor, nic nedělejte. A teď nic... A teď už je šlus. A to s na konci, jo, musíte vyslovit hodně. A tahle ruka ukáže, teď už je šlus. Jo, a zavřeš to. Jo? Čili tahle ukazuje raz, dva, tři, a tahle ukazuje kdo. Tahle ukazuje co, a tahle ukazuje kdo. A rozdělíme je po sektorech, jo? Nebo jak to je? Tak tady to je tak na tři, ne? Tři, raz, tři, dva, tři. Dobře. Tak a už já nepomáhám už teďka. Teď se ukáže. Nemají to rádi, ale může se to dělat. Jsem je zkoušel. Vy. Chápete to, kdo jste kdo, jo? Já ne, ale to dobře. Hlavně dýchat. Mě běžně tleskají. Pane profesore, jak mi to šlo? No, ta odvaha se cení, protože upřímně řečeno, to je divný pocit, když poprvé vstoupíte před ty lidi a teď musíte před nimi vlastně, že, dělat nějakou takovou prostě pohybovou estrádu, ale
jednu chybu si udělal. Díky moc, že jste se dodívali nebo tento díl doposlouchali až sem. Dále uvidíte toto. To je nějaké vulgární? Ale ne. Začíná být čím dál horší. Že? Ještě chceš něco slyšet o trombonu? Všichni mají načtené a já jsem nečetla nic. No, tak. To je můj problém třeba jako s pop music, je, že je tak jednoduchá, že mě nebaví. Vítězslava Kaprálová a Pana Marie v brněnských ulicích a potom 76 soch mužů. Tam těch chyb úplně jako zásadních bylo tolik, že jsem v tom našel úplně jako takovou patologickou zálibu. Takže tuhle otázku přenechávám s radostí Jakubovi. Já, kdybych měl být kniha, mně by se strašně líbilo být etymologický slovník. Většina tohoto mashupu už je jenom pro mé podporovatele na herohero.co/Michael. Budu moc rád za vaši podporu, budu rád, pokud tento díl budete sdílet a šířit dál, nebo pokud dáte odběr mému kanálu. Díky.